but we can all agree that we are close as close can be. Tak řekni ahoj. Ahoj. Máme tady neděli a co jdeme dělat? Ňam, ňam, ňam. Jdeme uvařit ňam, ňam, ňam. Tak to řekni. Ňam, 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 ňam. Uvaříme palačinky. Tak co tam dáme, Aurí? Do palačinek. Hele, 200 gramů mouky. Ty budeme mít málo. Tak to tam takhle nasypeme. Tak, teď si tam dáme 400 ml mlíčka. Ty pozor. Tak ještě takhle trošku. Teď tam dáme dvě vajíčka. Aby palačinky byly barevně vyvážený, tak dáme bílý a tmavý samozřejmě, aby to mohli jíst černý i bílý. Špetku soli. Takhle, počkej jenom. Tak. Tak ještě trošku tak. A protože nejsme bábovky, tak to samozřejmě vyšleháme pěkně po staru ručně. Jo. A aby jsme se samozřejmě nenamakali, tak to dáme tady Aurince. Tak to vyšlehej pořádně. To musíš ukázat. Už to je? Tak můžu ti pomoct? No takhle. Dobře, to Auře nejde, jak použijeme klasiku robota. Můžu? Snad. Přijde mi, že je to řídký, co s tím? Tak teď mi řekněte zkoušené maminky a vařilky, jestli se to povedlo, nebo je to moc řídký, co myslíš? Řídký myslíš? Ne, to bude ňam ňam ňam, vej. Řekni ňam ňam ňam. Protože došla mouka, ale šlo, a uvidíme, ono se to zdá na tu kameru. Tak držte palce, no. Ať to rozpálíme. Než palačinku. A je dobrá? Jak je dobrá? Mňam, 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 mňam. Já jsem ho dal taky. Já ochutnám, jo? Mňam, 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 mňam. Ty jsi mi snědla. Teď musíme uvařit další. Uvaříme ještě?
Tak já si jdu taky připravit aspoň palačinku. Já si tam dávám tady tu holandy bez laktózy. S tím mi to chutná nejvíc a kdyby jsem si tam dal normální jogurt s laktózou, tak to si to rovnou můžu dát s fazolema. Takže takhle. Čupa. Ty už jsi spapala, vej? Tak jim to pojď říct. No a každopádně teda ty palačinky na to, že to těsto nevypadalo nějak vábně, tak jsou naprosto výborný. Já teda vím, že samo chvála smrdí, ale to mi teď může být asi úplně jedno, protože ta vůně palačinek to přebije. Jsou prostě vynikající. Ano? A ty jsi to spapala? Tak jo. Tak a my už jsme se Sourinkou nasnídali, jak jste mohli vidět. Takže teďkon připravím snídaní do postele mý manželce. Palačinky s marmeládou, kakem, jablíčko a k tomu ji samozřejmě připravím sklenici vody a ledový kafe. Ale ledový kafe tomu říká jenom ona, je to spíš mlíko s cukrem. Jako to, když čumíte do kamery, jestli to vypadá dobře, a pak to celý poserete. Ne, vadí, udělali jsme víc. Co baštíš, Maxi? Jaká byla snídaní do postele? Hrozně dobrá. Ještě když jsem ti tam naservíroval na svém nahém těle, viď? Jo, právě. To bylo hrozně dobrý. Nejlepší byl ten párček. Jsi herečka? Oj, řekni Kabelka. Kabelka. Ahoj. Umíš říct Kabelka? Umíš říct Kabelka? No, neumíš říct. Kabelka. Hezky, výborně, jsi chulka. A co ještě umíš? Kabelka. Kabelka? Ještě. Kabelka. No, úžasný, super. Vidíš ten bordel, mámo? Ok. Mám ukázat? Yeah. Tada, tada. A máš to tam? Myslím, že není to co rozumího. Lidi se od nás zvykují na horší věc. Jinak já akorát přidávám fotečku a příspěvek s Aurinkou. Takže kdo nás nesleduje na Instagramu? Tak sledujte, protože akorát tam píšu, co se u nás děje velkýho. Ale a teď tam lidi viděli tvůj rozbitý displej. Myslím, že to už všichni vidí, že mám rozbitý displej. Ale už to u nás, já nevím, co jsme to říkali, asi jsme to ještě neříkali, že u nás dělo velké věci, nechceš to říct takto. To řekni ty. Takže já teď akorát potom píšu příspěvek, ale řeknu vám to. Takže, velké tři změny nastaly u Laurinky, úplně najednou, což je podle všeho nejlepší, v uvozovkách samozřejmě, protože je to nejhorší, ale u Laury to zabralo, takže
Takže Aura už je bez plenky i na noc. Takže to je velká parádička. Těch pánů jsme dali pryč i hnízdečko, kdyby byla náhodou nehoda, tak ať se samozřejmě jako nepočurá. Ale úplně jsem se toho trošku bála, protože Aura už je jí přes dva a furt v něm spala. Nějak nebudu necestuje po té posteli, čeho jsem se taky bála, ale hlavně dostala svůj placitý polštář konečně a je hrozně důležitá, protože včera úplně na ní ukazovala, a jakože, že je stejná jako mě s táto, jakože fakt jako velká holka. No ale úplně největší změna je to, že jsem jí tím pádem jako chtěla ukázat, že je velká holka, protože bylo vidět, že se jí to jako líbí a zkusila jsem si dudlíka a světe div se, je bez dudlíka. Takže Aura už je hotový a bez plenky. Když jsem to řekla jako první lásku. Jo, já jsem tě nevnímal. No, takže fakt je to už velký, to už není batole, to už je prostě dítě. Prostě, ta už je práce hotová. Teďka mám všechno takhle. Takže to mám velkou radost. A co ty? Měla spát, nějaký to nejde. Tak jsem ji zkusila do nosítka, ale nepomohlo to. Jsem zakloněná. A nám přišel právě rohlík. Takže já ho jdu vybalit do lednice. Čím se sněješ? Že přemýšlím opět nad mojí češtinou. Aurinka je bez dudlíka. Aurinka je bez dudlíku. Aurinka nemá dudlík, bych napsal. Díky. Chceš vidět kouzlo? Vyměníme králíčka. A chceš vidět kouzlo? Koukej. Je, jak se to stalo? Papá. On už je vyměněný a tady má papání. To je kouzlo. A tam, jak se to stalo? Tady jim to řekni, jak se to stalo? Ty jsi to vykouzla? A jak jsi to vykouzla? Takhle, viď? Šikulka si. Co táta uvařil? Kuřecí hamburg. Dneska se tě rozmazluje táta. To se mi líbí. Hele, to je moje jídlo. Ne! Vy jste na to tři. Mám ukázat, co jsem si udělal já? Jo. To je táty. Dneska je neděle, tak dneska máme takové občerství. Protože jindy ne. Večeřeš je pizzu a... Jinak jsme na vodě a vzduchu. Vesmírná prána nás živí. Tak jaké je máme? Hrozně dobré. Jo? Lepší než hovězí? Jo. Už pením tě košičko po celu. Ty se nechtěla. Auri, tak jí dej pusinku, ať nepláče. Auri, co jste tady udělala za flek? Ty máš pusu od kečupu. Já jsem tady odhodl, prostě, abych ji vyštěl. Podáš mi kapusinu. Tady pusu, tak, hezky dá pusinku, že jo. Ještě si utři pusu. Utři si pusu a pak dáš tady, že pusu, jo? Tak, a teď... Pořádně. A teď ti dej pusinku. Tak. Si jdeme pustit film a pomalu se budeme loučit, protože bliká baterka tady. A cože ještě jednou? Duch. Protože jsi to nikdy neviděla. A je to jeden z oblíbených filmů mé maminky. Ona ti volí zlá hamburger.
Udělej to ještě jednou. Ham? Ale Patrick Swayze. No, proto to máma miluje. Jak tam jí. Tak se rozluč. Ty se rozluč, i to tvůj vlog. No, já to stříhám a natáčím. Ale ty jsi hvězda. Tak se rozluč, mámo. Vůbec se tuším, co natáčel, takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike, ať víme, jestli manžel má občas ještě takhle něco točit nějaký den. A pokud nás neodebíráte, tak dejte odběr. Audi, udělej pápa. A pošli pusinku. Ahoj.